děkuji za pozvání a líbí se mi, že Lucka a ty pořádáte takovouhle akci, že podobná akce nám vlastně pomohla v tom třeba, že jsme našli investora, že tyhle ty akce jsou skvělý pro motivaci a skvělý pro networking. Hrozně ráda, že jsem navštívila Štúrodl 8.10. Jsem strašně spokojená, odcházím s tím nejlepším pocitem. Bylo to inspirující, motivační a od dnešního dne už začínám se splnit opravdu svoje sny a základ, takže začnu od základu pěkně a moc děkuju, že jsem mohla přijít, že se tohle stalo, že se to bude dít a doufám, že navštívím každý tohle session tady, tohle posezení, protože to bylo fakt úžasné. Strašně moc se nám to líbilo, výborný jídlo, výborný pití, strašně zajímavý lidi a ta kombinace tady té společnosti, která se sešla, je fakt inspirativní. Takže díky. Tak, fajn projekt, fajn lidi a přijdem zas. Já jsem nadšená z toho, že který nápad vznikl. Protože je krásné ráno stát do krásného dne a zároveň vidět, jak se dokazují plnit sny a těch potká plus inspirativních lidí. A je to všechno o krásných jednoduchých věcech, jenom začít se dělat a hlavně se lidi tady setkávají, tak se mi to moc líbilo. Děkujeme, že jsme společně nastartovali takhle skvělý den. A protože byste nastartovali nás, tak za měsíc se můžete těšit na další akci, tentokrát s Pastou Onerem. Dívejte se na Facebook. Čau, Štrúdl.